Dobrý večer všem zde v knihovně Václava Havla. Dobrý večer našim divákům na sociálních sítích. Do dnešního diskusního fora Ukrajina jako úkol my pozvání přijali Dominik Hašek. Dobrý večer. Dobrý večer. A Michal Kosák. Dobrý večer, Michale. Dobrý večer. Chci říct takovou zajímavou věc, že s oběma měma hosty mě a je spojí je kniha. S Michalem Kocávem jsme se potkali na křtu mé první knihy Nekouřit je jednoduché a takový ten náš skvělý vztah přetrvává takový let. I když se nevoláme každý den, zavoláme za pár let, Michal ví, kdo jsem a odpovídá. Děkuji mu za to. S mým druhým hostem Dominikem Haškem nás taky spojuje kniha. Potkali jsme se na křtu Michala Fendricha, novinář na odstřel. A taky byl ochotný přijat na pozvání, za což svým hostům dneska srdečně děkuji. Tak ještě jednou dobrý večer knihovně Václava Havla. Když se řekl, že jsme v knihovně Václava Havla, nemůžu jinak, než nezačít s citátem Václava Havla. Každé lidské utrpení se týká každé lidské bytosti. To řekl Václav Havel. Kdyby Václav Havel viděl do budoucna a cítil to dnešní utrpení Ukrajiny. Pane, vy jste oba absolvovali cestu na Ukrajinu. Jaké emoce, jaké pocity vyvolávala vaše cesta a to utrpení, které jste tam viděli? Tak, já se vedle vás tak já začnu. Dobrý den vám všem, nejdřív ještě jednou pozdravím, děkuju tady pořadateli, že mě umožnil, aby jsme si takhle dneska mohli popovídat. A já samozřejmě knihovnu Václava Havla znám, ale je to poprvé, co jsem tady. To je tak mimochodem na úvod, takže ještě jednou děkuji. A otázka byla k cestě... Vaše emoce, vaše pocity, které by byla od tahle cesta. Když jsme navštívili, nebo když jsem já navštívil Ukrajinu. Já bych chtěl říct, že na Ukrajině jsem byl od vypuknutí války dvakrát. To znamená v roce 2023 a v letošním roce 2024. Já jsem nikdy nebyl až úplně na frontě, abych teda, nebo úplně někde, řekněme, blízko té první linie, ale byl jsem navštívit města a lidi z těch měst především, jako Charkov, který samozřejmě tam cítíte tu válku. Já jsem tam byl teda v roce 23. To město původně mělo asi 1 300 000 lidí. Když jsem tam byl já v létě roku 23, tak mělo asi 700 000 lidí. Přesto mě říkali, kdyby tady byl v zimě, tak tady žilo asi jenom 300 000 lidí. Jo? Ty lidi se tam vrátili. Takže tam tu válku cítíte. Pro mě to bylo takový město duchů. Ukrajinci to považovali, že už to není tak špatný, jak to bylo. No, pak jsem byl samozřejmě navštívit Kyjev, byl jsem ještě v jednom městě Vinica. Já jsem tu svoji cestu bral jako podporu ukrajinskému lidu celkově, ale obě dvě ty moje cesty byly také trošičku spjatý se sportem a s hokejem, protože jsem v tom sportu prošel celý svůj život a já jsem tam byl podpořit místní ukrajinské hokejisty, ukrajinský hokejový svaz. A snažil jsem se dělat všechno pro to, aby ten ukrajinský hokej i za týhletý složitý situace přežil. Takže jsem se tam potkal na třech místech s rodičemi, s těmi dětmi, který bohužel v Charkově dneska nemůžou hrát, protože oba dva stadiony jsou, nebudu říkat vyloženě vybombardovaný, ale proletěla jimi bomba, takže jsou navíc to je složitý, že je to hrozně blízko fronty, takže v tom Charkově nyní se hokej nemůže hrát. V tom Kyjevě a v té Vinici, kde jsem byl, tak naštěstí tam ty děti pořád mohou jít na let a jsem se snažil dělat všechno pro to, aby ty děti mohly nadále sportovat, aby ten krásný sport takový, jako jim mohli hrát. Takže to byly dva důvody. Ten první důvod, já bych podpořil ukrajinský lidi, s kterými jsem se setkal jsem s vojáky, kteří přijeli z fronty od Bachmutu, těžce raněnýma, nebo už, řekněme, raněnýma, ale už byli v
v uvozovkách pořádku, když říkám v pořádku, takže už byli OK pro život, ale třeba byli bez oka, nebo jeden byl, měl ochrnutou nohu a tak dále. Přesto ty lidi byli pozitivní a nechci říkat slovo nadšení, to ne, ale uvědomovali si, co dělají a říkali, že v tom budou zase pokračovat, že když nebudou moc pomáhat na frontě, takže budou pomáhat stýlu a byli hrdí na to, co dělají. Takže takhle jsem nějak asi vám se snažil popsat ty moje dvě první cesty, které tam byly. Ta první byla víc o podpoře hokeje a podpoře ukrajinského lidu, ta druhá byla velice podobná, ale já jsem tam měl z paměti národa, možná, že mnozí víte, nebo nevím, jestli všichni, ale mnozí určitě víte, co to je paměť národa. A oni zorganizovali cestu a vezli jsme tam asi 13 aut, speciálních aut, ať už to byly sanitky nebo speciální auta na frontu, které by mohly odvážet, byly prostě přizpůsobený té práci na frontě. A samozřejmě spoustu zdravotnického materiálu, ta cena byla asi okolo 15 milionů a já jsem byl jeden z těch účastníků, který tam ty auta dováželi. Ta moje cesta končila v Kyjevě a ještě asi 8 aut nebo kolik, prostě ta druhá půlka skupiny z toho Kyjeva pokračovala na jich do Oděsy a tuším Nikolajeva. Všechny auta tam byly dovežený, takže ta skupina, ten její cíl byl úspěšný. Takže to asi kolem k těm mým dvou návštěvám. Michal, asi prodlouží své vzpomínky nebo emoci, ty pocity, co jste tam zažil. No ano, tak dobré odpoledne, děkuju za pozvání. Já jsem tam poprvé jel v prosinci, anebo na začátku ledna, si nepamatuju teďko, 2013 nebo 2014, když vypukly velké nepokoje na Majdanu. Když se ukrajinští občané snažili prostě nějakým způsobem zvrátit to Janukovyčovo rozhodnutí, že asociační dohoda s Evropskou unii bude odložena. Jo? A že se prostě ukrajinská politika přetočí směrem k Moskvě. No a já jsem dostal za úkol tam přečíst a vystoupit ze stanoviskem Čechů a Slováků, kteří podporovali prostě ten pohyb, ten demokratizační pohyb na Ukrajině. To byla první zkušenost. Pak jsem se tam vrátil ještě jednou v souvislosti zase s volbou běloruského prezidenta a nakonec jsem tam byl letos v lednu a to ze stejných důvodů jako pan Hašek, abych ukázal, abych ze třech důvodů, jednak abych sám sobě nějakým způsobem připomněl, že jenom o tom mluvit nestačí, že dobrý se na to podívat, jo. Protože Michal, vy jste řekl takovou krásnou větu, kdo nevěří, ať tam běží. No přesně, kdo nevěří, ať tam běží, to je ono, tady dochází z řad i některých politiků zpochybňování toho, zda vůbec je to válka. My jsme tam přijeli v době, kdy slovenský premiér Fico říkal, že žádná válka tam není. My jsme přijeli do Kyjeva a máme takovou aplikaci, která ukazuje prostě útoky raketové na Ukrajinu a někdy kolem druhé, třetí hodiny prostě zčervenala na celém území Ukrajiny. Prostě celá Ukrajina byla pod dalším atakem a i v Kyjevě, i do Kyjeva už začaly dorážet první kinžály, což jsou takové ty docela nadzvukové nebezpečné rakety vypalované ze vzduchu z letadel. A my jsme prostě v situaci poplachu a bombardování, nebo snahy bombardování Kyjeva. Tam ono to tak dobře nejde, protože tam je výborná protiraketová obrana v Kyjeva. A přece tam rakety dopadaly. My jsme pak viděli ty zničené budovy. Tak v této situaci jsme se přemístěvali potom taky do Charkova, který byl pod neustálou palbou. Takže když Dominik říkal, že nebyl na frontě, no tak Charkov se ale přehnal fronta úplně na plný CRS. Jo, tak jde o to, že člověk tam není v tom okamžiku, kdy se bojí, a to by tam stejně jako asi nemohl být, jo. Pokud by tam neuvízl.
jsme se přesunuli do Charkova a pak jsme pokračovali dolů na Donbas přes Izium až do Slaviansku, pak se naše skupina rozdělala, jedni pokračovali do Chersonu, Kramatorsku, jiní se vraceli do Charkova. Já jsem například do Iziumu jel natočit písničku Květ Sebastiana. A to všechno v průběhu poplaku a v průběhu bombardování. Tam prostě už jsme jinou bombu neměli. Spali jsme na vojenských základnách a spali jsme tam v situaci, kde skutečně tam bouchalo všude neustále, vybuchovaly prostě rakety a drony lítaly a tak dále. No, chtěl jsem sobě dokázat, že jsem ochoten pro to něco udělat. Chtěl jsem taky udělat jako příklad Čechům, že někdo jen nekecá, odváží se stejně jako Dominik a pár Čechů to dělal. Taky jsme tam vezli sanity nebo nějaká auta, podobně to byla podobná akce. A chtěl jsem taky, aby Ukrajinci viděli, že prostě se o ně stále zajímáme a zajímat budeme. A že sdílíme, protože jsme měli nějaké přednášky, nějaká vystoupení třeba v Kyjevě, že sdílíme ta politická jakoby přesvědčení, nebo řekl bych imperativy, že budeme prostě Ukrajině pomáhat až do úplného konce. Jo, že ta pomoc nikdy neustane. Jakkoliv někteří lidé váhají, tak my prostě nesmíme polevit, jinak bude zle. A ty dojmy, na které to na mě zanechalo, byly přímo bombastické. Srovnatelné jedině s naší sametovou revolucí, kde také šlo o všechno. Ovšem nebojovalo se zbraněmi a tady je velká nebezpečná válka a do těla Ukrajiny se zahryzl ještěr nebo ďábel nebo prostě naprosto nepříčetný agresor, který se snaží vyrvat z těla Ukrajiny kus masa a pokud možná ovládnout celou Ukrajinu, a to se nám prostě nesmí umožnit. Máme k tomu celou planetu a celý civilizovaný svět, aby tomu zabránil. Budeme věřit, že tahle věta, a to se nesmí umožnit, bude a je realitou. Dominiko, otázka k vám. Vy letos kandidovali do Senátu za TOP 09. A mě zaujalo vaše volební prohlášení, ve kterém bylo napsáno: v hokeji jsem celý život měl za cíl pomáhat svému týmu co nejvíce. Úplně stejně to vidím i v Senátu. A je tam jedna zajímavá věta. Bojovat za zákony posilující lidské práva nejen na Ukrajině. Čím každý z nás může přispět tomu dle boji? Tak, děkuji za... Někdy se dozvídám sám, co jsem mě řekl přesně a co to prostě bylo, ale takhle nějak to tam prohlášení. Jo, je to tam takhle napsané, já vím, že je tam takhle, ještě jsem právě říkal, že ještě některé věci tam chci upravit, protože oni tam používají vaše slova, to je pravda, ale když říkáte, tady to mě ještě tam změňte, tady něco přijďte, něco uberte, takže ještě my ještě pracujeme na tom doplnění. Nicméně ten základ, ono je takový, jak se tady četl. A je pravda, že já kandiduju do Senátu v letošním roce za obvod Benešov. A takže to je mým cílem, moje kampaň teďka začíná a já tam jezdím po tom kraji od Říčan po Benešov a jich a tak dále. Ale vaše otázka byla, že ano, přesně tak, když se bavíme o hokeji, tak jak pravděpodobně všichni víte, jak jsem hrál hokej dlouho profesionálně, ještě díl celý život, vlastně začal jsem v 6 letech jako kluk, skončil jsem profesionálně ve 46 letech, takže hokej byl víceméně celý můj život. A když to pak člověk skončí a přemýšlí o tom všem, tak stejně, i když jsem měl spoustu úspěchů, jsme zažili, a měl jsem individuální ocenění, které jsou krásné a které jsem hrdý, ale stejně vždycky byly nejkrásnější a nejlepší a to, na co bude člověk nejvíc vzpomínat, jsou ty úspěchy týmové. Ať už to bylo v národním mužstvu, nebo to bylo v Pardubicích, odkud pocházím a s kterým jsem vyhrál 3 tituly za ty dospělí, za národ, jak to jsem říkal, nebo to bylo i v Americe, kde jsem reprezentoval především tým Buffalo Sabres a Detroit Red Wings. Takže ten tým, člověk je tam individuální, i brankář úplně, že jo, ten tam tak jako sám v té brance,
ale je to týmový sport a já jsem to vždycky bral, že ten tým je nade vše a že ty svoje nějaký individuální pocity je třeba potlačit vždy v úspěch toho týmu. A ta otázka byla, nebo jak to tam přesně bylo? Vy jste za boj za lidská práva a to je součástí Ukrajiny. Takže co můžeme udělat každý z nás v tomhle směru? Jasně. Takže ten tým je v první řadě a tak chci pracovat i v té politice. Někdy je potřeba potlačit nějaký ten svůj individuální osobní záměr ve prospěch toho lepšího, toho, co je cílem té společnosti. A lidská práva, samozřejmě, když se bavíme o Ukrajině, a tady Michal už to řekl, tam se staly. Musíme si říct, nejsme pro jasně, že kdo tam je agresor. My to všichni víme, ale je to třeba opakovat. Vždycky jasně říct, že agresorem je Rusko, které zahájilo imperialistickou válku s cílem vzít svobodu svobodné Ukrajině a přivlastnit si její území. To je cíl Rusů a je naší povinností se postavit na stranu toho napadeného. Jo? Takže v tomhletom, když mluvím o lidských právech, právech ukrajinského lidu, tak my musíme, je naší povinností stát na jejich straně a pomáhat jim. Jak jim pomáhat, o tom třeba můžeme diskutovat, do jaký míry. Já jsem jednoznačně zastánce tady, co říká Michal, my musíme pomáhat až do úplného konce. To znamená pořád, neustále, nesmíme v tom polevovat. To, že se ta válka zastavila, nebo ta, že fronta je tam, kde je, je v první řadě, to chci říct, v první řadě zásluha ukrajinského lidu. V první řadě, který nasazuje svý lidský životy, a bohužel, a to když tam jenom tu Ukrajinu, tak tam i cítím, že oni říkají, my přicházíme o ty naše nejlepší lidi. Je to hrozný, ale ti naši nejlepší lidé tam nastavují životy a my právě teďka o ně přicházíme. Takže to je první věc, ale s naší pomocí a díky tomu, že my, demokratický svět, především Evropa, Severní Amerika, ale jsou to i další státy, světa. Jo? Ty tam nevylučují, některý málo, některý jsou třeba i na té druhé straně, ale demokratický svět udělal spoustu a hodně pro to, aby ty ukrajinská lidská práva, jak tady o nich mluvíte, nebo lidská práva, právo na sebeurčení, právo na svoji zemi a tak dále. Takže je to i velká zásluha našeho demokratického světa, že tam ta hranice té války teďka byla zastavena. Na druhou stranu je třeba říct, že sice jsme udělali hodně, a když jdu třeba do minulosti, tak do roku 1938, tak víme, co se stalo. Víme, že Evropa prostě nepomohla nám ani trošičku a stalo se, co se stalo a víme, co následovalo. V tuhle tu chvíli Evropa pomáhá, nebo demokratický svět, a i díky tomu tý pomoci Ukrajina zastavila tu frontu tam, kde teďka je. Ale ta pomoc, chci říct, že není dostatečná. Jestli se chceme podporovat lidská práva, jestli chceme podporovat Ukrajinu, tak musíme my všichni pro to udělat ještě mnohem více. A já, jestli se mi podaří tu kandidaturu zvítězit a stanu se senátorem, tak v tomhle tom jednoznačně můj hlas, nebo budu mluvit v Senátu, tak jak mluvím tady a budu se snažit o to, aby ta pomoc Ukrajině pokračovala a bude-li potřeba, tak aby se zvyšovala. Nejenom proto, že to děláme pro Ukrajinu. Ano, my to děláme pro Ukrajinu, děláme to pro její lidi, ale děláme to i pro sebe. Děláme to pro budoucnost celé Evropy, pro naši budoucnost a pro budoucnost našich dětí, protože já nechci. A když o tom třeba mluvím, tak někdo říká, ne, to není možný. Ne, to by bylo možné, kdybychom se nepostavili včas na stranu Ukrajiny. Ty hrozný věci, které se dělou na Ukrajině, ta Buča, Irpin, ty hromadní hroby by mohly být i tady. A to se nesmí stát a proto musíme stát jednotně a plně na straně Ukrajiny. A ta otázka, vím, že byla spíš o lidských právech, ale to k těm lidským právům taky patří. Je tady někdo z Benešovska? Tady jsou dvě úžasné věci. Potlačit osobní zájmy a týmové práce. Proto zkuste opravdu Dominika podpořit. Ten týmový duch je hrozně důležitý. Já to
Ono to je omletý, dokonce já jsem řekl takovou hezkou frázi tam mám, že v první řadě, ale ona to je pravda, v první řadě vždycky pracuj pro ten znak, který nosíš na prsou, a v druhé řadě pro to jméno na zádech. Ona to je pravda, protože když děláš všechno pro ten tým a pro, to, co, pro ten státní znak, nebo pro to, co nosíš na prsou, tak potom i to tvoje jméno bude součástí tý, toho té země a máš daleko větší šanci na úspěch. Mimochodem, proto i naši hokejisté vyhráli mistra světa, protože byly tam fantastické individuality, ale ti kluci makali pro kolektiv a ti nejlepší hráči se obětovali pro mužstvo. Takhle to je a takhle to vždycky bude. Děkuji. Michale, já bych se trošičku vrátil k minulosti. Rok 2017. Řekl jste, že přiklon k Rusku a Číně už má reálný rozměr. Vláda a prezident nectí demokratické principy. Byla to doba, kdy jsme mohli udělat nebo změnit nebo ovlivnit něco víc. Co se změnilo po té době? Co se změnilo? No, ještě teda skočili malinko dále. Jo. Když jsme ukončili sametovou revoluci, respektive odsun sovětských vojsk z území celé bývalé východní Evropy, to znamená SDR, z Polska, Maďarska od nás, tak došlo k takovému váhání ze strany Kremlu, jak dál s těmi vojenskými organizacemi. Sověti totiž tehdy vyjadřovali přání, aby byly zrušeny jak Varšavský pakt, tak NATO. A začalo se budovat na Zelené louce, což nepřipadlo v úvahu, protože to chtěli po nás a my jsme v té době ani nebyli členy NATO, jsme mohli rušit prostě organizaci, co jsme neměli společného, ani to navrhovat. Potom si vymysleli zase jinou verzi, že i oni vstoupí na NATO jako první v čele všech těch bývalých sovětských, postsovětských států. No tak to nepadalo v úvahu, že zase jejich rozhodnutí nehrál žádnou roli, to by musel chtít NATO. A potom neustále mluvili o tlusté čáře, čili jinými slovy, oni se chtěli zbavit toho stalinsko-brežnovského břemena sovětského a chtěli je startovat. V této situaci Václav Havel říká v kongresu americkém, že chceme-li pomoct, on se tady jak vám můžeme pomoct nám, Čechoslovákům, říká, chcete-li pomoct nám, pomožte Rusku. Rusko, nebo sovětský, pak už Rusko, nejdříve Sovětský svaz, později už Rusko, samozřejmě se dostávalo ještě za dob Jelcina tolik ne a za dob Putina do izolace, ale přece jenom přetrvávaly velmi výrazné tendence, například ze strany Merkelové, neustále si mi nějak obchodovat, dělat nové dopovědi a začlenovat je do té evropské nebo americké ekonomiky a věří, že to Rusko se nějakým způsobem změnilo a že přece jenom se do těch starých, dejme tomu brežněvských bod, nevrátí. Izolace ovšem rostla, Putin začal vyloženě to vnímat s velkou nevolí. Určitě si vzpomínáte, že při různých summitech se dostával stranou, nikdo se s ním nehovil a tak dále. Takže tam ten důvod, proč on jako úplně zakysl, nějaký byl, nedokázali jsme jak mocnosti, jak prostě nikdo na světě, vlastně ten ruský faktor, nebo ten tu ruskou otázku řešit. Do té míry lze chápat prostě frustraci Rusů, že oni nemůžou s tím svým kulturním vývojem, s tím dosaženým kulturním vývojem se prostě začít mezi západní demokratické státy. To byla prostě kvazi demokracie. A narůstal neustále ten diktátorský nebo autoritativní prvek a vracel se postupně opravdu do bod toho Brežněva. Až to Brežněva přerostl a rozhodl se, že udělá to, co vlastně Brežněv nakonec udělal na půse v roce 56 proti Maďarsku, už to neudělal ani u nás, že prostě použije ty své zbraně naprosto natvrdo, zaútočil na Ukrajinu. Ještě v roce 14 jsme byli v tom stavu váhání, aby jsme se nepostavili dostatečně proti útoku na Krym. Tady jsme selhali. Selhala do určité míry Merkelová, kterou já strašně uznávám,
jsme z toho prostě nevyvodili dostatečné důsledky. My jsme si neuvědomili, že to je nástup něčeho úplně nového tónu, který vrací prostě vývoj v 21. století do století 19. nebo 20. Prostě těm klasickým zbraním a ke klasickému zabíjení, o kterém jsme si mysleli, že už je za námi, aspoň v našem prostoru. No, tak tady jsme se nakonec k tomu postavili tak, jak si laxně, nefungovalo to, a objevil se rok 22 a Putin prostě došel na tvrdo. A tady musím ještě říct jednu věc. Proč jsme tomu taky nevěřili? Já jsem si to přines, protože si nikdy nejsem schopen zapamatovat přesně to datum. Bylo to v roce 94, kdy vzniklo takzvané Budapešské memorandum. Bylo to přesně 5. prosince 94, kdy bylo podepsáno Budapešské memorandum. Trojicí velmocí, Ruskem, Amerikou a Velkou Británií, mezi státy Ukrajina, Bělorusko, Kazachstán, které garantovalo, že za předpokladu, že tyto země zlikvidují své jaderné zbraně, svůj jaderný potenciál, tak jim budou tyto tři státy, tedy včetně Ruska, hájit absolutní suverenitu, státní svrchovanost a tak dále. A já vám chci přečíst ty zásady, které v tom memorandu jsou a jsou doslovně, nechtěl jsem je improvizovat. Je tam obsažen závazek respektovat ukrajinskou nezávislost a suverenitu v rozmezí tehdy platných státních hranic. Jo? To znamená tak, jak jsme znali Ukrajinu. Zdržet se hrozby nebo použití síly proti Ukrajině, to garantovalo Rusko, Amerika, Velká Británie. Zdržet se ekonomického a politického nátlaku na Ukrajinu. Použití jaderných zbraní proti Ukrajině. Případné použití jaderných zbraní vůči Ukrajině musí se řešit na půdě Rady bezpečnosti. A další závazky. My jsme o tom memorandu věděli, celá Evropa o něm věděla. Nikoho nenapadlo, že ho takhle prostě fatálně poruší. A že všechno, co je tam v tom memorandu napsáno a co garantovali a na základě čeho Ukrajinci zlikvidovali svůj jaderný potenciál, který byl tak nepředstavitelné síly, jak jsme dělali, od co jsme narazili na Sarmaty 1, dneska jsou Sarmaty 2, to jsou 35 metrů vysoké rakety, které dosahují vzdálenosti až 18 000 km a mají na sobě navěšených 15 nebo 10 strategických nebo taktických jaderných zbraní. To je zbraň, je jediný vzlet zničí půl Evropy nebo půl světa. A to všechno Ukrajinci zlikvidovali. A sotva to zlikvidovali, tak to přišlo ze strany Rusů. No, ze strany prostě hlavního garanta. No. Ze strany hlavního garanta, který porušil veškerý Já jenom úplně, ne, jenom asi můžu říct, ne, že přesně to, co tady Michal říkáš, že ten rok 2014, já to můžu říct za sebe a myslím, že to můžu říct za většinu lidí ve společnosti. Nám to prostě nedošlo, že prostě jenom Krym, víte, je takový obrovská kulkový, obrovský kus země a nám tady v Evropě nedošlo, že to je jenom začátek něčeho. No. A jenom, že si ten člověk tam zkouší, kam může, jak může a připravuje se dál. A nám, já jsem tenkrát nebyl politik, ale politici tady byli, kteří, ne, já jsem neměl ty informace, že jo, ale byli tady politiky, kteří jsme volili, ať to byla Merkelová, ať to byli další, ať to byl náš prezident a tak dále, a tak našeho prezidentka si do tohohle to bych ani nemíchal, ale prostě ty lidi naprosto neměli odhad, nebo nedokázali si představit, jo, kam ten svět směřuje a neměli se podle toho zachovat. Prostě to nedokázali odhadnout, nedokázali to vypočítat si a uvědomit si to. Já jako pouhý občan, a my jsme se o tom tady bavili, nejen, že jsem to neviděl v roce 2014, ale já jsem si to nepřipouštěl ani ještě 21. února 2022. Prostě byli jsme mylně informováni, informováni taky mylně, ale pořád jsme si mysleli, že ono to nějak dopadne. A dopadlo to tak, že dneska už jsou kvůli tomu i našemu špatnému vyhodnocení
100 000 mrtvých, 100 000 mrtvých a 100 000 zmrzačených lidí. Ty čísla samozřejmě neznáme přesně, nikdo je nechce říct, ale je těch ztracených životů na každé straně jsou 100 000 a na té ukrajinské straně je spoustu, ohromné číslo zmrzačených lidí. No. Nevím, jestli to jsou taky 100 000, ale je to neskutečné číslo a je to smutné. Jenom proto, že jsme nedokázali si uvědomit už v těch dřívějších časech, kam ten svět, nebo respektive kam Rusko spěje a co zamýšlí. Dominiku, vy jste mluvil o okupaci Krymu a že jste větu nikdo to nepřipouštěl. Potom jste řekl, rok 22 nikdo nepřipouštěl, rok 24 nikdo nepřipouštěl. Ale tyhle myšlenky letěly ve vzduchu už dávno. Při okupaci Gruzii český historik Jan Šír napsal na ministerstvo zahraničních věcí České republiky o tom, že připravte se na okupaci Ukrajiny. Že okupace Gruzii není náhoda, další bude Ukrajina. A všichni historici, všichni lidi, kteří se zabývali východem Ukrajinou, pozvali na ministerstvo zahraničí a řekli, že jste blázni. A tím to skončilo. Já nevím, já začnu jenom krátce, protože Michal tohle asi k tomu řekne víc. Vždycky, já se vrátím k tomu roce 2008. Jo, a tady třeba říct, třeba Michal už tady byl politik, že od roku, od začátku 90. let, to Rusko zná, nevím, jak mám říct, prostě velmi dobře, daleko slyšá, protože ví, jak ty Rusové reagují, jak se s nima vyjednává, takže v tomhle to je daleko pokročilejší. Ale ta společnost v roce 2008, tak jak nám to bylo vykládáno, berte to už tak, že většina té společnosti si myslela to, co jsem si myslel já to řeknu za sebe, že tam někde jsou nějaké nesrovnalosti a že to tam Rusové vyřešili. Ta společnost, to byli lidi, byli výjimeční lidi, a řeknu jednoho člověka, který ho sleduju, jmenuje se Garry Kasparov a ten zná ruský národ velice dobře, mistr světa, nebo dlouholetý mistr světa v šachu. Samozřejmě Rusko nenávidí, protože on Rusko jako disident, dneska žijící, myslím, v Chorvatsku, dokázal už popisovat v těch letech 2008 a postupně daleko líp než do jiný. Ale já bych jenom v tomhletom chtěl říct, že veškerá zodpovědnost samozřejmě na lidech a občanech, ale vždycky jsou to politici, který jsme si zvolili a který by měli dát tomu národu ten jasný směr. Ty dělají rozhodnutí, ti dělají zákony, ti mají lidu sdělovat, s kým mají tu čest, jasně to definovat a podle toho se chovat, podle toho nastavovat zákony, pravidla a podle toho se pak i ti lidé mají chovat. Takže jestli někomu dávám vinu v první řadě, tím se jako nějak svoji vinu nechci úplně se od toho distancovat, tak vždycky jsou to policisté. Ty mají ty nejlepší informace a ty můžou tvořit ty zákony a pravidla té své země tak, aby se ti lidé chovali správně. I proto tak mimochodem chci jít do politiky, protože chci být u toho, když se ty pravidla tvoří a chci být v tom velice aktivní. Pro lepší budoucnost naší země a pro bezpečnost našich lidí. A Michal, omlouvám se, chtěl dát jednu věc, abych chtěl to podpořit. V oblasti státní správy jsou různé problematiky, které jsou různě utajené. A to, co říká Dominik, se dá podpořit tím, že v otázce mezinárodních vztahů je celá řada informací prostě utajená, embargována, nedostane se k těm našim lidem. Naši lidé by to dokázali vyhodnotit, ale prostě ty informace nemají. Potom tady hrajou samozřejmě roli sdělovadla, která si některých informací plánovitě a některých dokonce pod vlivem politických stran prostě úmyslně nevšímají. Ale kdo byl in v té době, což já jsem třeba byl, když jsem měl ten odsun, tak vnímal, a tehdy se mnou i celá řada lidí, kteří se o to zajímali, že první selhání a první varování přišlo už v roce 90,
kdy Gorbačov, kterého jsme vnímali jako téměř mírového prezidenta, kterého jsme měli rádi, máme rádi dodnes, ale když už začal být zle v samotném Sovětském svazu, tak vytáhnul tanky na pobaltské země. A tady najednou jeho mírumilovnost skončila, která se projevala vůči našim zemím, bývalém východním bloku, ale Pobaltí už se masakrovalo. My přesně nevíme, jestli to byl Gorbačov nebo jeho ministr obrany, možná, že Gorbačov ho naopak potom stlumil, takže a Gorbačov na to nikdy nechtěl odpovědět. Ale Jelcin už udělal doslova masakr v čečenských republikách. A to už byl masakr takového rozměru, přímo srovnatelný s tím, co se teď děje na Ukrajině. Jo? A jenomže to netrvalo tak dlouho. To znamená, že už i ti takzvaní dobří vůdci bylo vidět najednou, že oni zůstávají v tom systému mrežilovském, spíš stalinském ještě, a že když je tedy zle, tak neváhají prolévat přímo hektolitry nebo tisíce hektolitrů krve. Jo? A to všechno bylo od nás daleko, my jsme neměli ty informace, naše sdělovatla na to až tolik neupozorňovala. No a my jsme si řešili naše problémy s rozdělením republiky, s Bečárem a tamhle s tím a tamhle s tím. A ejhle, a jsme úplně v nové situaci a na dveře klepe eventuální, ale to nechci zakřiknout a chci, aby se to nikdy nestalo, ale jsme v situaci, kdy nemůžeme doloučit do dokonce ani světový konflikt. A to je vážná věc. A tady si musíme uvědomit, že nemáme volbu, my nemůžeme být rozpolceni v tom smyslu, že je to takový jeden 8 za 18, druhý bez 2 za 20. Jestli se nepostavíme prostě tomu Rusku jako jeden muž, jako ty tři svatopulkově proty, celá Evropa, včetně Ameriky. Jako tým, jako hokejový tým, který teď u nás vyhrál úžasný, nebo jako Nagano, že jo. To je prostě dominátor. No, mimochodem jsme si říkali, že dominátor je izraelský, že jo? No, přesně. A jestli tohle neuděláme, tak budíš nám země lehká, protože Putin nechce Donbas, on chce celou Ukrajinu. On útočí na celou Ukrajinu a nikdy to nepřestalo. Dolbovalí té zbraně, začínají používat zirkony, to jsem si myslel, že nepoužijou, to jsou nebezpečné zbraně. Začínají půjčit, kinžáry už jedou. Oni mají nekonečnou nebo velikou možnost stupňovat zbraně hromadného ničení. A jestliže se jim nepostaví, budou stát na slovenských hranicích. A to jsem zvědavý, co se bude dít potom. Jo, čili my nemáme volbu, my musíme bojovat. Já tam úplně, já jenom maličkost, krásně, jak jsi říkal, jsou tam různé politické zájmy a jsou tam ještě ekonomické zájmy. Tak jenom, bohužel jsou tam často různé ekonomické zájmy, ale tady řeknu tu věc, ekonomické zájmy zase o tom rozhodují politici. Politici nastavují zákony, politici nastavují pravidla, vyhlášky a tak dále. A ty ekonomové nebo ti podnikatelé a tak dále, ty občané se musí podle těch pravidel chovat. Takže i když tam jsou různé ekonomické zájmy, ať to je v oblasti, teďka, že díváme se na sport, tak to je v oblasti sportu, nakonec politici jsou ti, kteří ve sněmovně, nebo to může být vláda, záleží, jak je to postavený, vláda to může udělat vyhláškou, senát, respektive poslanecká sněmovna to může udělat zákonem, každý stát to má jinak nastavený, ale jsou to ti poslanci, ti zákonodárci, kteří jsme si my zvolili, ať už v naší zemi nebo v jiné zemi, kteří mohou nastavit ty pravidla pro jednotlivé občany a to samé i pro podnikatele a pro ty, kdo dělají obchod. Protože ten obchod, o kterým se třeba mluvilo, nebo ty sankce, které jsou samozřejmě nedostatečné, jsou dobré, mají svůj vliv na to, že Rusko oslabeno, ale samozřejmě jsou nedostatečné. Takže to je tak mimochodem, že zase budu říkat a vždycky, jsou to ti lidé, které jsme si zvolili, jsou to ti zákonodárci, poslanci, senátoři, kteří mají vytvořit taková pravidla, aby to Rusko bylo co nejvíce oslabeno a tím pádem zkrátili válku a zachránili spoustu lidských životů. Dominiku, ty jste mluvil o pravidlech, které má nastavit společnost. Já se jenom vrátím v provokativním vzkazu Putina. Západu nechybí ani Česko. A teď jste skoro odpověděl na moje otázku, jenom asi proto, že společnost nastavila svá pravidla. To znamená, že to, co děláme v Česku, děláme dobře.
Teď jsem, ne, no, teď jsem, ta... Putin ve vzkazu zapadl, vzpomenul i Česko. To znamená, vyhrožuje tak, jak to dělá. Přesně tak. Nevyhrožuje nám jenom Putin, ale Putin samozřejmě je ten šéf, je ten válečný zločinec, který vlastně tohle způsobil v první řadě a který za tyhle ty všechny to, co se stalo, ať už se bavíme o ztracených lidských životech, ať už se bavíme o genocidě, která je a byla a je prováděna na ukrajinských dětech, ať už se bavíme o obrovských ekonomických škodách, tak samozřejmě on je v první řadě za to zodpovědný, který nám, české zemi, našim lidem vyhrožuje a označil nás, mohle byl to on, který nás označil za nepřítele. Je naší povinností se podle toho chovat, když vás někdo označí za nepřítele, tak samozřejmě my se k němu jako k nepříteli musíme chovat, je to naše povinnost a nemůžeme ustupovat. Největší, a to řeknu, to nejhorší, co by bylo, abychom my se nějakých jeho, ať už přímo Putinových, nebo nějakých ruských výhrušek začali bát a začali couvat a takhle k tomu přistupovali. Ne, k agresorovi se musíme chovat jasně, postavit se k tomu čelem a ani nejmenším se těch jeho výhrušek nebát. Byla by to největší chyba, když se jenom každý krůček, každý zpětný krůček, ten agresor, a vždycky to tak bylo v historii, by jich jenom využil a my bychom na to doplatili. Oni se nějak rozhodli, oni se nás rozhodli postavit do té role, že my jsme ti špatný, že my jsme ten nepřítel, je to jejich rozhodnutí, my to víme a podle toho se musíme chovat a budeme se tak podle toho chovat. Tenhle týden v Praze je ukrajinský historik Vladimír Vitrovič. Dneska jsem s ním mluvil a dotkli jsme se otázky třetí světové. Jestli začala, začne, bude, nebude. On mi na to odpověděl jednou krásnou větu. Putin velice dobře uvědomuje si, že on tu třetí světovou začal. A čím víc on si to uvědomuje, že ta třetí světová běží, tím agresivní se chová. Nakolik reální ten strach z té třetí světové? No, já teda nevím, kdo je ten pan historik, takže nevím, o co on... To je spíš takový jakoby příměr, takové... Ona rozhodně nezačala třetí světová válka, určitě nezačala. Ta by vypadala... To byl jeho subjektivní názor a zeměný názor. Ano, dá se říct, určitě slova smyslu se to dá chápat jako taková předehra, která by... Myslím, že jim si jemala, aby ta předehra skončila a vyzděla na prázdno. Jde o to, že v jedné věci má Putin pravdu, že je to zatím jenom operace vojenská. To není válka právě slova smyslu. Zbraně hromadného ničení se prostě zatím víceméně nevyskytly. Nálety letecké nevyskytly. Bombardéry, prostě Putin má 3000 až přes 3000 letadel, Ukrajinci si zničili 60, 100, tak je to moc, ale pořád celá ta základna letecká je zatím není v pohybu. Hodně Ukrajinci zničili lodí, to je pravda, hodně by potřebovali konvenční munice, ale jaderná munice a další zbraně hromadného ničení, nejaderné, zatím použity nebyly. Proč? Ne proto, že by byl hodný. On si to šetří proto, kdyby vypukla ta válka. Jo? On nemůže se vyčerpat vojensky pro případ, že by skutečně nastal konflikt typu třetí světové války. Západní mocnosti se obávají právě té války světové, a proto neposílají své vojáky na Ukrajinu. Pokud by to byl konflikt tohoto typu, už by museli začít zasahovat vojáci na to. Francouzský prezident, Francouzi mají takovou dlouhodobou zásadu už od dob Napoleona, že boj o francouzskou svobodu se musí bojovat na cizím území. Francouzský prezident navrhuje, aby prostě na Ukrajinu už byly posíláni přinejmenším specialisté, ale určitě si myslím, že má na mysli i pravidelnou armádu později. Ale svět se k tomu nepřiklání. Pokud by toto nastalo, tak by pak začalo už platit to, co říká ten historik. Ale já si myslím, že ta hrozba jaderných zbraní, na rozdíl od druhé světové války,
už nemluvím vůbec o těch válkách předtím, je tak obrovská, že ona sotva by začala, tak by skončila. Jedna věc je ale jistá, že Rusové by nikdy nemohli vyhrát. Ta síla Západu je daleko vyšší, kdyby byla uvedena skutečně v chod. Ovšem ten první zničující úder, ať už od jedné či druhé strany, už by stejně měl tak devastační účinky, že v podstatě bych to zakončil s tím, my si prostě nemůžeme tu třetí světovou válku dovolit. Nesmí nastat. Dominiku, váš pocit? No, já bych s Michalem víceméně souhlasím. Ta válka naštěstí je pořád na hranicích Ruska s Ukrajinou, respektive daleko víc na ukrajinském území samozřejmě. Ale právě proto, to, co jsem říkal na začátku, aby nedošlo, aby se ten konflikt nerozrostl, aby nešel dál, tak na to musí zůstat jednotné. To je první věc. Samozřejmě to, co dělá Maďarsko, tak mě velice mrzí. To, co dělá i částečně Slovensko, to jsou jejich retorika, jejich vystupování samozřejmě, že nás trošičku oslabuje, ale jenom trošičku, protože ostatní všechny země jsou naprosto jednotný a ten postoj tam je naprosto jednoznačný, což je hrozně důležitý. A my musíme dělat všechno pro to, aby ta válka zůstala tam, kde je a aby tam byla vyřízena. Aby tam byla i ukončena. Samozřejmě válka bude ukončena s největší pravděpodobností až v tu chvíli, až Rusko odejde z ukrajinského území a pak budou další věci následovat. Ale první podmínka, těžko se může s někým vyjednávat, těžko s někým můžete si povídat o míru, když on je na vašem území a nemluvím o tom, že zajel vám tisíce lidí a odvlík ještě tisíce, respektive 10 000 dětí z vaší země. Takže první podmínkou pro ukončení války, ať už to bude vojensky, nebo tam dojde k domluvě, musí být, že se ruská armáda vrátí zpět na svoje území. Ještě se k tomu bych chtěl říct. Takže ta třetí světová válka začala, nezačala ještě. Naštěstí ne, ale jeden z důvodů, proč nezačala, je, že my jsme se zachovali tak, jak jsme se zachovali a maximálně Ukrajinu podporujeme. Ale ještě k tomu, že je hrozně důležitý, my budeme Ukrajinu podporovat ve všem, ale ty mírové podmínky, jak si Ukrajina představuje, nechme především jednat tu napadenou zemi. Jo? Podporujme ji, ale v tomhletom, když tam vidím ty knížecí rady některých politiků, i když to je většinou opozičních politiků, jak jednat o míru, jak tohle to vyřizovat, s válečným zločincem, ještě jednou bych tomu chtěl říct, s válečným zločincem se nemůže jednat. To považuji za nejzákladnější chybu. Hmm. A tady to je tak jako opravdu křišťálově přesně vyjádřeno. Jo. Není možné, já jenom opakuju to, co říká Dominik, křišťálově přesně to vyjádřil. Není přece možné zařadit Putina opět do mezinárodního diplomatického protokolu. Umíte si představit, že teď jako bude objíždět a na něj vydaný zatykač, a se vědět, kdo by ho zatknul teda z těch našich zemí. Že začne najednou objíždět samity a dělat jakoby nic. On je válečným zločincem. On musí skončit v kriminále. A nebo musí vůbec skončit v Rusku v té funkci. Jo? A představ, že s ním bude jednáno, dle mého názoru nepadá v úvahu. To znamená, jestli v budoucnu se bude jednat s Ruskem, tak už s jinou reprezentací. Reprezentací, která nemá tu konkrétní vinu. Putin, Lavrov a další. Jo. To je prostě naprosto nemyslitelné. Dále platí to, co říká Dominik na 100%, že ne dříve, než opustí veškerá území, včetně Krymu. Což teda oni budou chtít udělat, ale včetně Krymu. Jo. Mluvili jsme o tom, o podpoře Ukrajiny, o tom, co dělá Česko. Zaznívají často hlasy, že děláme hodně, zaznívají hlasy, že děláme málo. Dominiku, v den druhého kola prezidentských voleb, vy jste ovlékl flanelovou košili. Je to proto, že podporujete to, co dělá Česko, co dělá prezident? Tak flanel, já to říkám oficiálně, já jsem v prvním kole volil nějak, a v druhém kole jsem se rozhodl pro jednoznačně pro člověka, o kterém jsem byl přesvědčený, že bude pro naši dělat mnohem
víc, než byl druhý protikandidát. Takže tam to bylo jasný a i proto jsme si vám krásnou fotku i svýho ročního tenkrát si nasmluvili do flanelový košile v druhém kole a šli jsme volit tímhletím směrem. Postoj prezidenta považuji za velmi důležitý. Samozřejmě prezident reprezentuje naši zemi. I když nemá tu výkonnou moc, tak jeho funkci považuji za velmi důležitou. A to, jak se staví k válce na Ukrajině, k ruské agresi na Ukrajině, považuji za velmi správné a v tomhletom směru ho podporuji. Jaká tam ještě byla otázka? Mně se podporujete všechno, co dělá Česko a vlastně... Jo, jestli tam vaše reakce na těch hlasy, že dělám málo jsem, nebo dělám hodně. Jak jsem říkal na začátku, takže to bylo k panu prezidentovi a k flanelový košili a k mým postoji, že se mi líbí a že jsem velice spokojený, nebo že ho podporuji v tom, jak on se staví ke konfliktům, ne ke konfliktu, ale k ruské válce na Ukrajině, aby byl přesnější. A jestli děláme hodně nebo málo, samozřejmě, že můžeme dělat víc. Určitě můžeme dělat víc a tam považuji za nejdůležitější, aby jsme byli jednotní, maximálně jednotní a můžeme dělat víc. Přesto česká země si myslím, že patří k jedním k těm lídrům toho demokratického světa, že jsme udělali hodně, ale především to musíme pokračovat. Nejsem zase ten expert. Já spoustu věcí čtu z novin, spoustu věcí se doslechnu, ale detaily my neznáme. Tu znají politici, to znají naši ministři, určitě ministryně obrany to zná daleko přesněji, lépe, co bychom ještě mohli dělat a lépe a více. Kde vidím veliké nedostatky, jsou v zákonech. V zákonech na evropské úrovni, co se týče Evropské unie, samozřejmě obrovskou moc má Amerika. Spoustu zákonů, který u nás nejsou dostatečné, aby Rusko oslabili. Takže co se týče, například já těžko se mi dá chápat, že i za tohoto stavu čeští občané a občané jiných demokratických zemí mohou pracovat v Rusku a dovážet tam takto svoji pracovní sílu. Je to nepochopitelné. Já vím, proč to je. Jo, jsou tam prostě určité ekonomické zájmy, ale jsou to zase politici, kteří můžou ty zákony nastavit tak, aby tohle nebylo možné. My dovážíme do Ruska pracovní sílu. Neskutečné. To samé reklama na ruskou válku, která probíhá, že čeští občané, ale občané demokratického světa, pardon, že v těchto zemích běžně můžou vystupovat veřejně ruští občané. Ano, jedná se především o sportovce, ale nemusí to být vždycky jenom sportovci. Jo, to je vše obrovská reklama na ruskou válku a pak jsou tam ty ekonomické zákony. Sice je tady spoustu sankcí, ale všichni víme, že ty sankce jsou, ano, mají efekt, ale mohly by mít daleko, daleko větší efekt, kdyby byly opravdové. A bohužel tam jsou různé ekonomické zájmy různých skupin a ti politici, když pak se dozvíte, kolik ruské firmy věnovali republikánům na jejich kampaň, to jsou 100 milionů dolarů a pak samozřejmě, teďka se bavím třeba o Americe, co se někde člověk dočte, jo, ale určitě to funguje podobně i v jiných zemích. Tak potom samozřejmě ty zákony nebo někteří ty politici jsou v těch svých vyjádřeních a při té tvorbě zákonů jaksi opatrnější a ne dostatečně aktivní. A tohle to vidím jako největší problém. My podporujeme Ukrajinu zbraněmi, mohli bychom víc, taky bychom mohli víc. Ale jsou to především zákony, tak abychom Rusko oslabili, abychom nepovolili reklamu na ruskou válku, co se týče sportovců, abychom tam nedováželi pracovní sílu a pak, aby ten obchod s Ruskem, ty zákony, aby fungovaly daleko líp a to jsou ty sankce. Takže tady děláme něco, děláme trochu, ale děláme naprosto nedostatečně. Dominiku, vy jste rozvířil sociální sítě svou myšlenkou a vůbec s takovým obrovským odporem, protože teď jsme mluvili o reklamě, takže navazuji jen na tu vaši myšlenku. Upozornil jste, že ruské sportovci nepatří do mezinárodních her, do mezinárodních soutěží, protože tím dělali reklamu Rusku. A potom vaši další postřeh. Všiml jste si na YouTube Kolkic další reklama, další propagace agresi, genocidy způsobem reklamy zacílené na mladé.
Já jsem nejde přesně rozdělit tu druhou část, nevím přesně, o co se jedná. Ten váš postup. Ale vraťme se k té první, první části. Vraťme se k tomu sportu. Rozvířil si ti tím, že byl jste tím přesně odporcem. Přesně tak, ale že... já bych chtěl říct jednu důležitou věc. Za mě to není nic, naprosto nic osobního vůči ruským občanům nebo vůči ruským sportovcům. Já jim nechci v žádném případě škodit, ale tak, jak jsou dneska nastavena pravidla, tak bohužel, řeknu bohužel, kdykoliv ruský občan veřejně vystoupí a ti sportovci vystupují po celém světě, tak to je automaticky reklama na ruský režim a na ruské činy. Někdo říká, sport do politiky nepatří, ale sport je součástí politiky, tak to prostě je. Když Češi vyhrají mistra světa, jak jsme na to hrdí, co to dá tý naší zemi, co udělal Jarda Jágr tím, že hrál hokej a střílel góly. Prostě to jsou obrovské reklamy na naší zemi. Mimochodem největší reklamou v Americe a na českou zemi, co jsem já zažil, byl pan Václav Havel. To bylo neskutečný. Samozřejmě já jsem byl v hokejovým prostředí, tak hokejisti my jsme dělali dobrou reklamu, ale když jsem někam přijel, tak české pivo a Václav Havel. To prostě byla, to jste měli takhle dveře otevřený, jenom protože pan Václav Havel byl prezidentem České země. 90. leta, ještě 2000 a něco, to prostě se měli otevřený dveře, kam se chtěli, jenom protože tady jsme v jeho knihovně. To jen tak mimochodem. Ale proto chci říct, že každý veřejný vystoupení občana daného státu je obrovskou reklamou na ten daný stát a na ty činy své země. My jsme demokratická země, my neděláme nikomu špatného. Bohužel každý ruský sportovec, ať už tenista, hokejista, fotbalista a tak dále, šermíři, boxeři a tak dále, mnozí z nich mají možnost veřejně vystupovat. Kdykoliv veřejně vystupují, tak to je obrovská reklama pro to Rusko. A tohle je mým zájmem to zastavit. Kdykoliv na něco děláte reklamu na nějaký produkt, tak to zvyšuje prodej. Když děláte reklamu na válku, tak to znamená, nebo na činy své země, což je válka, agrese, genocida a tak dále, tak to eskaluje tu válku. To znamená, že když naše země například tady povoluje veřejné vystupování ruských občanů, většinou se jedná o sportovce, ale nemusí to být o sportovce. Možná si pamatuje na tu zpěvačku, která málem tady v Praze mohla vystupovat. Netrebko. Ano. Jo? Takže já to nechci zaměřovat na sportovce. Jo? Je to veřejné vystupování ruských občanů. Tak to je obrovská reklama, eskalujete válku. A co to znamená? Že ta země, ta naše země se zasloužila o to, že ta válka eskalovala. Ta naše země bohužel se zasloužila o to, že na frontě na Ukrajině umírá více lidí. Proto opět zopakuju, že to za to jsou zodpovědní naši zákonodárci, to znamená poslanci, senátoři, tito lidé, kteří ty zákony mají nastavit tak, aby reklama na ruskou válku na našem území nemohla být. Bohužel ty zákony ani u nás nejsou takhle nastaveny a proto mě často vidíte, jako teďka tady o tom mluvím, ale často to píšu, nebo často se tak vyjadřuju, že za toto viním naše senátory a naše poslance. Ale nejedná se pouze o naší zemi. Jak víte, bude olympiáda v Paříži za několik týdnů. A opět, já kritizuju Mezinárodní olympijský výbor, že tak, jak nastavil pravidla, tak olympiáda, když tam určití ruský sportovci pojedou, tak olympiáda bude reklamou na ruskou válku. Bohužel to tak bude. Ale je to francouzská vláda, francouzští zákonodárci, který takhle jednou vyhláškou můžou jasně nastavit pravidla, že na území Francie nesmí ruský občané veřejně vystupovat a nikdo na olympiádu pojede. Takže v první řadě za to, zase vidím ty zákonodárce, ale samozřejmě vidím za to i Mezinárodní olympijský výbor. Já ještě teda v tom trošičku budu pokračovat, ale omlouvám si, že jsem se teďka takhle rozjel. Já chci ruským sportovcům pomoct. Já píšu NHL jsem psal jsem Mezinárodní olympijský výbor a ne jednou, myslím, že dvakrát, když mluvím s někým soukromně, ať to je s panem Kejvalem, tak vždycky řeknu, vyříte to tomu a tomu na Mezinárodní olympijský výboru. Já chci ruským sportovcům pomoct.
Pakliže ty pravidla byly nastaveny tak, že každý sportovec ruský, který veřejně odsoudí ruskou válku a ty ruský činy, tak naopak by měl mít možnost sportovat. Samozřejmě nemůže reprezentovat svoji zemi, ale třeba konkrétně Mezinárodní olympijský výbor, tak jako to dělá pro africké země, tak je takzvaný refugee tým, to znamená uprchlický tým. Tito Rusové by mohli sportovat, mohli soutěžit za uprchlický tým a tito kluci a holky by byli tou nejlepší reklamou, nejlepšími protiválečnými ambasádory. Ale nikdo jim nepomůže. Mezinárodní olympijský výbor má příjmy $1 miliardy ročně. Kdyby na tuhletu práci vykuli 100 tisíc, já nevím, 100 milionů dolarů i míň, a začali o tom jednat, měli na to už 2 roky, ale tam nikdo nehnul ani prstem. Nikdo nezačal přesvědčovat politici. Nicméně pořád se tam jaksi tancuje a nějak se to neřeší a do určitý míry se odkládá. A ještě řeknu poslední věc. Představte si toho ruského sportovce, ať už holka, je to holka nebo kluk, který nesouhlasí s ruskou agresí, který je proti tomu. A jsou takový, já je dokonce o některých vím, ale oni to neudělají, protože nikdo nedá tu pomocnou ruku. Naopak jeden hokejista Fenhal začal trošičku kritizovat ruskou válku a nakonec se to víceméně doplatil. Protože NHL pro něj nic neudělala, protože americká vláda pro něj nic neudělala. Ale kdyby ty pravidla byly nastaveny jasně a ti lidé, kteří to dokážou, kteří odsoudí ruskou válku, by pak mohli sportovat a ještě na to nedopláceli, tak by to všechno bylo jinak. A tím jsem chtěl říct, že představte si toho holka nebo kluka, který ten hokej hraje, který hraje ten tenis a říká do prčic. Já tady každý den vyběhnu na ten kurt, všichni mě berou za Rusa, i když teda to nemám tady na prsou, oni to nesmí jít na prsou v tom tenise, nesmí se tam dokonce psát ruská vlajička, ale on ví, že večer o tom budou mluvit, že ruská teniska vyhrála, jo? Že postoupila do finále tady tohohle toho. A dělá, ta holka dělá reklamu na ruskou válku. Představte si, že ta ruská holka a ten ruský klub, který mu říká 25, bude celý život žít s pocitem, že kvůli jeho hře, kterou on mohl hrát, kvůli tomu, že vystupoval, umírali lidé, nejenom ukrajinští lidé, ale jeho spoluobčané. Ten člověk, ta holka, ten kluk s tím bude žít celý život, že kvůli její krásné hře, kvůli tomu, že ona veřejně vystupovala, umřelo spoustu lidí. Já bych s tím pocitem nechtěl žít. A ani pro ně to jednou nebude lehký. Je spoustu těch sportovců, kteří je úplně jedno, kteří na to kašlou nebo podporou Putina. Ale jsou i tak, kteří nepodporou a těm je naší povinností a já proto chci všechno jim pomoci. Ale bohužel musím říct, že v tomto směru se mi to zatím nedaří, ale snažím se aspoň takhle veřejně vystupovat a uvidíme, jestli Mezinárodní olympijský výbor nebo některé světové federace na to změní názor. V této fázi zatím nezměnili. Michale, Deník řekl, že sport nemůže být mimo politiky. Pro vás je blízká kultura. Může být kultura mimo politiku? Tak žádná oblast jako společenského života nemůže být mimo politiku. Jo. To se týká nás úplně všech a v těch kritických situacích speciálně. Tak je jasné, že sportovci, ale i třeba herci a zpěváci a všechny významnější nebo známější osobnosti vždycky v kritických chvílích se stanou takovými jako opinion makery, jo? Jako třeba Dominik to teď tady předvádí, no tak prostě lidi ho uznávají z toho jeho období sportu a na jeho názor dají o něco více, protože ho znají, už vědí, co to je za člověka, co reprezentuje. A to se týká všech herců, to se týká všech zpěváků, skladatelů, spisovatelů, že ho zejména. A vždycky všechny revoluce nebo velké společenské změny měly v čele vysoké procento těchto lidí, často i spisovatelů a tak dále. Nejinak tomu bylo u nás, například Václav Havel je tomu příkladem taky, že to vlastně umělecká osoba byla vždycky ne politická. Takže nejde to bez toho. A nejde to ani bez mladých lidí. Jo? Krví každé společenské změny většinou bývá mládí, protože tam je obrovské odhodlání. Málo kdo ví, že, já nevím, do jaké míry znáte revoluci 1848, to byla velká evropská revoluce proti mocnářství. No to rozjížděli prostě mladí studenti na Sicílii. Vždycky potřebujeme vedení té revoluce, potřebujeme
energii, kterou dodává mládí, nebo té změny společenské, a potřebujeme občany, kteří vyjdou do ulic a řeknou své ne, a jich jsou spousty. Pak se hroutí režimy, nejen jak to bylo při francouzské revoluci. No takže ano, samozřejmě bez lidí z oblasti kultury, sportu a všech ostatních to nejde prostě. Michale, já nemůžu ukončit naši dnešní diskusní fórum o Krýmě Kulkov bez vzpomínky a otázky na vaše cestu na Ukrajinu, kdy jste tam natočil píseň Sebastián. Trošičku o tom. O té spolupráci s ukrajinskými umělci, kdo už mluvil o té kultuře. No tak to byla taková věc, kdy já se přiznám na rovinu, že jsem se to trošku obával. Jo. Když jsem říkal, že jsem úplně v vojenské základě, tak jsem říkal, ale že byla asi 6 kilometrů od fronty a že v podstatě nás drželi těsně za dostřelem dělostřeleckých artilerií, to znamená tam, kam už nedoletí dělostřelecké granáty, kam lítají jenom rakety a kam lítají drony samozřejmě. Protože ono to bylo nebezpečné. Ten Izium jako takový byl rozbombardovaný a my, když jsme začali ráno asi kolem 8 natáčet ten klip, byla zima minus 5 stupňů, ještě další komplikace, jo. Tak jsme nevěděli, že v průběhu toho natáčení se vlastně spustil alert, že znovu bylo vyhlášené bombardování raketové. No, tam došlo takové docela komické věci, protože my jsme se ptali těch vojáků, proč se nás nepřerušili a nenahrali do krytu. Oni odpověděli úplně příznačně, no, protože zrovna jela kamera. No, jinými slovy, oni už si na to zvykli prostě. Když jsme byli v Charkově, později, o rok později než Dominik, tak tam, když byl vyhlášen poplach, oni už nešli domů, no, ale šli do obchodu i dále. Trošku se to vylidnilo, ale život šel dál. Prostě na všechno si zvyknete. To byla velká naděje. Velkou naději, a když jsme tedy zaspívali, tak tam přijala holčina Ukrajinka, která jako hrála na piano a v dívky. A jsme taky nevěděli, že za 14 dní po tom, co jsme tam s ní natáčeli, už bude Avdívka v rukou Rusů. Ta základa, kde jsme spali, byla taky za 14 dní nebo za měsíc v rukou Rusů. Já jsem spal na posteli, nad kterou byla obrovská krvavá skvrna. Já jsem se ptal, opravdu asi takové rozdíl, já jsem se ptal, co tady dělalo na té posteli, pak jsem si zachýnal ten lajno. Oni říkali, no pravděpodobně tady Rusy prostě hrabou nějakému Ukrajinci, jo. Protože to předtím bylo v rukou Rusů, pak je Ukrajinci vytlačili a ty z té stejné základy zase vytlačují Rusové. No prostě takové jsou tam poměry a v tomhle tom, když člověk potom natáčí, tak samozřejmě cítí takovou zvýšenou odpovědnost a ten strach jde úplně stranou, jo. Fakt, že jsme se tam dlouho nezdržovali, že jsme měli pokyny při tom přesunu například jezdit rychlostí určitých úsecích vyšších než 120 km za hodinu, protože jejich drony lítaly v té době jenom 100 km za hodinu, či vás nemohlo dohnat a ten dron pouští tu bombu, on ji nevystřeluje. To znamená, když vás nedožené, tak prostě nám to pustí za zády. Může letět proti vám, ale to má pravděpodobnost, že by vás chytil. Když ovšem vysahal auto, došel by benzín, tak ta silnice byla lemonovaná rozstřílenými a zničenými auty. Dneska se situace i v této věci měnila, její drony už lítají 150, takže už se to silnice uzavřela a musí se jezdit velkým obloukem a oni postupně metr po metru postupují a tehdy nám říkali vojáci, my jsme schopni je sestřelovat. Letíli však 10 raket, máme jenom 2 protistřely. No, musíme jich 8 nechat proletět, nemáme prostě náboje. Ta situace se možná změnila teď tou velkou iniciativu naší ministryně obrany Černochové, která začala sbírat po celém světě dělostřelecké náboje a to je jedna z velkých příspěvků České republiky. Prvním příspěvkem, když jste o tom mluvil, a ještě jsem to chtěl dodat, bylo to, že jsme byli první zemí, která dodala a překonala to tiché embargo, že nebudeme dodávat těžké zbraně a my jsme poslali první tanky.
Jo? A na to reagovalo potom Slovensko, že proti raketové systémy poslali. Čili Češi byli první, kteří poslali tanky, na to jsem hrdý. Na politiku zahraniční v oblasti velice Ukrajina, naší vlády v podstatě jsem po dlouhé době hrdý. Ano, minister zahraničí dobrý, minister obrany dobrá, veškerá rozhodnutí prezidenta republiky výborné, podobně jako všech těch ostatních, parlamentu také. Kéž by nám to zůstalo. Kéž by nám to zůstalo i po těch volbách, kdy by se mohl nastoupit jen na tomu Babiš. Na druhou stranu, tím končím, se děsím, co se bude dít na Slovensku. Tady si musíme uvědomit, že součet Orbán Fico může rozleptat jakoby to odhodlání Evropy vytrvat v té podpoře Ukrajiny. Jo. Oni opravdu do toho už jakoby nechtějí. Takže je to všechno na váškách, musíme hodně pracovat v tom smyslu, abychom si udrželi tu jednotu a to odhodlání a to jasné vidění věci. To je hezky to tady Dominik řekl, to bylo takový opravdu sportovní, že to, tento konflikt je černobílý. Mnoho konfliktů není černobílých, tento je prostě. Tady je úplně jasno, kde je zlo a kde je dobro, když to převedeme do té pohádkové mluvy. Dominiku, stejně ta poslední otázka bude na vás. Kdy jste naposledy byl na Ukrajině se svým kamarádem Žitníkem? Jo, já jenom teďka úplně, já to odpovím, jenom jsem chtěl říct, že když jsem byl předtím, nebo v tom roce 23 v tom v Charkově, tak jsem spal v hotelu v Charkově a najednou, teďka nevím kdy, to bylo myslím letos na jaře, nebo když tam byla ta ofenziva ruská, tak jenom tak mimochodem ten hotel už dneska nestojí, nebo velká část toho hotelu nestojí, protože tam, kde jsem spal, tak tam to prostě proletěla obrovská bomba a já nevím, kolik lidí tam bylo usmrceno, ale ten hotel byl trefený. Takže byl takový divný pocit, když mě pak kamarád psal a říkal, tyjo, tak tam jak jsi spal, tak ten hotel už části nestojí, ten tak mohli. A takže já jsem opravdu ten den nic neslyšel, protože ten den jsem měl štěstí, ale kdybych tam třeba jel za pár měsíců potom, tak by to všechno bylo jinak. Ano, já taky jezdím na Ukrajinu z jednoho důvodu. Jsem rád, že tam mám pořád kontakt se svým vynikajícím spoluhráčem Alexejem Žitníkem, který je Ukrajinec a dneska žije na Ukrajině. A on je teda trošku mladší než já, ale nikam se nechystá, prostě brání tam tu svoji zemi. Není, jako žije v Kyjevě, ale já na Alexe hrozně rád vzpomínám jako na hokejistu spoluhráče a teďka samozřejmě jsme spolu v kontaktu, z začátku války jsme byli snad téměř každý den, teďka už třeba jednou za měsíc si zavoláme nebo jenom napíšeme, ale to neznamená, že ho maximálně podporuje. Pro mě to je takový, když s někým prožijete 6 let v jednom mužstvu a teďka on je v této situaci, tak samozřejmě pro mě to má takový ještě větší náboj nebo větší emoční postoj, protože můj kamarád a spoluhráč, který mě bránil a nesčetněkrát zablokoval tu, který na mě letěl, nesčetněkrát se s někým popral, protože si nám někdo dovoloval, takže já teďka k němu mám, byl to obránce, byl to klub, byl to náš nejlepší, s Ríšou Šmehlíkem, to byla první obrana Buffalo, která před mnou hrála a já k těm klukům mám za tohleto mimořádný vztah, tak teďka se samozřejmě taky snažím dělat něco. A chtěl jsem říct, že mám krásný dvě fotky, já jsem v konce jsem chtěl přinést ten obraz a pak jsem říkal, ne, nebudu tady, nevím, jak to tady bude vypadat. Nechal jsem si udělat, ten obraz je teďka hotový, nebo jestli mám nazvat jako obraz, ale udělám si dva nebo tři. Mám ten první, ten si nechám doma, ten poštu Alexovi na Ukrajinu. Stejný totožnej si nechám pro sebe a jeden budu pravděpodobně chtít vydražit, to se ještě uvidí. A je tam jedna fotka, kde jsem já s Alexem z konkrétního zápasu, tam je přímo datum, je to myslím z roku 98 proti Montrealu, já jsem v brance, Alex tam jede kolem mě a je tam i Ríša Šmehlík shodou okolností, na tom ledě je to z vítězného zápasu doma, který hrajeme v naší aréně Buffalo, je to z playoff a pak mám druhou fotku, kde jsme spolu v Boroďance, což je kousek od Buči. Tam jsem měl taky jeden zážitek se člověkem, který to přežil, který mi tam vyprávěl příhodu, teďka ji tam nebudu vyprávět, ale jsme se potkali, wow, který bydlel v tom jednom balkonu, mě ukazoval a říkal, ten jsem opustil asi 4 hodiny předtím, než ho tam zasáhla ta bomba, ten barák. No, jsme jeli tady
k sousedu nebo k sousedům, do druhé vesnice, kde mám příbuzný, naštěstí to přežil. Ten balkon tam byl, akorát, že teda balkon tam nebyl, ten byt byl prostě celý ten 4-patrový, 5-6-patrový barák byl zničený, z té strany, kde on žil. Ale mám tam krásnou fotku se svým spoluhráčem Alexem Žitníkem, takže jsem dal vedle sebe na ten obraz, jak jsme na ledě a jak jsme potom na té Ukrajině spolu. A napsal jsem tam Friends on the ice and friends of the ice. Takže škoda, že jsem to, možná to bylo zajímavý přinést, ale zase nevěděl jsem, jestli je to vhodný. Možná to jsme mohli vydražit. Ne, ale tím si říct, že když máte k někomu takovýhle vztah, jako kamarádovi na ledě a pak teďka on je v tomhletom postavení a jeho země, tak samozřejmě to emočně cítíte ještě možná víc, než když to tam není. Těmhle krásnými vzpomínkami mi hostů chtěl bych ukončit náš dnešní diskusní fórum Ukrajina jako úkol a ještě jednou využít tu větu Michála a poděkovat Ukrajině za to, že jsme tady v Evropě, v Česku, ti svoje bomby neslyšíme. Děkuji každý z vás za podporu, děkuji mým hostům Michal Kocab. Dominik Hašek. Já děkuju taky. A děkuju každému z vás, že jste přišli.